Dějiny válečnictví, největší bitvy historie, část 23. V minulé části jsem ve svém vyprávění dospěl ke vpádu mongolských hord do Polska. Jenom připomenu pro osvěžení paměti, že do Polska vyrazila jen menší mongolská armáda, která měla především dohnat prchající kmeny, které se nechtěly podřídit podrobení se mongolům, a druhým úkolem této malé, asi desetitisícové armády, bylo zamezit pomoci polského a českého krále Uherska, Uhersku, kam směřoval hlavní proud dobyvačné mongolské armády. A opět jen pro připomenutí, tehdy se všem vpádům mongolů do Evropy, ať už pod velením Džingischána nebo později jeho syna Egedeje, říkalo vpády Tatarů. To ale nebylo správné označení národnosti, neboť Tataři byli úplně jiným kmenem nežli Mongolové. Ovšem tehdejším obyvatelům napadených zemí to bylo jedno. Pro ně to byli všechno krvelační Tataři. Situace v Polsku se vyvinula k neodkladné bitvě. Mongoští velitelé na ní pospíchali, neboť od svých početných zvědů věděli o postupu českého krále Václava I. s vojskem na pomoc Polákům a proto nechtěli s bitvou otálet, protože české vojsko předcházela pověst jako nejlepších válečníků v tehdejší Evropě. Na druhou stranu polský vojevůdce Jindřich II. Pobožný udělal osudovou chybu, když bitvu neoddálil do doby, než české vojsko dorazí. A věděl, že je na pochodu, protože český král Václav I. k němu poslal rychlého posla a říkal, aby chvíli, pár dní, pozdržel. Výsledek bitvy a osud Polska mohl být úplně jiný. Tak on, polský vojevůdce, těch chyb udělal více. Asi největší chybou bylo výrazné podcenění mongolských válečníků. Bylo 9. dubna roku 1241 a na Hlehnickém poli proti sobě stály dvě armády. Jako první zaútočila sleská jízda na lehkou mongolskou jízdu a došlo k prvnímu boji. Slezané byli odraženi. Poté zaútočil Měšek a Sulislav a mongolové opět použili svou osvědčenou taktiku, kterou úspěšně používali řadu let. Jejich lehká jízda přestírala ústup a křesťanští jezdci jim na to opět skočili a začali je pronásledovat. A dopadlo to stejně, jako již mnohokrát před. Mongolská lehká jízda, mnohem rychlejší a pohyblivější, se náhle rozdělila na dvě části, rychle se otočila a napadla křesťanské rytíře z obou boků. A přesně v tomto okamžiku se proti čelu polských rytířů vyřítila mongolská těžká jízda a rytíři se ocitli ve trojím ohni. Než se však do osobních soubojů pustili všechny mongolské oddíly, zasypali polské rytíře mongolští lučistníci celým mrakem šípů, a způsobili v řadách rytířů veliké ztráty, ale také zmatky. A proto měšek své vojáky stáhl zpět z boje. Polský vrchní velitel Jindří II. pobožní dospěl k rozhodnutí, že nastal čas, aby se do boje zapojili jeho vojáci. Polská, těžce obrněná jízda vyrazila. A opět začali úřadovat skvělí mongolští lučišníci. Ale proti obrněným městcům neměli šanci na úspěch. Jejich šípy nedokázali brnění prorážet, a proto se zaměřili na koně rytířů. Měli přesnou mušku. Trefovali se do koní tam, kde koně nebyly kryti železnými pláty a obrnění rytíři se tak rázem ocitli na zemi jako pěšáci. Jenomže v těžké zbroji byli až příliš pomalí a neohrabaní, takže mongolská těžká jízda neměla příliš velký problém opěšalé rytíře pobíjet a doslova je zmasakrovala. Padli i vojevůdci padl Jindřich druhý pobožný, Sulislav, ale i Boleslav Děpoltic. A jelikož se tato bitva konala dříve, nežli popisovaná bitva v Uhersku, minulé části se mi popisoval, bylo to právě zde, kdy byl poprvé v boji Mongoli použit střelný prach. Byly to jakési granáty, či dokonce rakety, které ukořistili v čínském tažení. A mnoho Číňanů se také nechalo uplatit jako žoldnéři, kteří tuto naprosto neznámou a strašlivou zbraň uměli ovládat. Polský kronikář z této doby Jan Dlugoš o tom píše, že mongolové přinesli na bojiště ohavnou dračí tlamu, která vypouštěla z tlamy ohnivé jazyky a dusivý, odporně páchnoucí dým. A co české oddíly krále Václava I. I když, jak popisují kronikáři, české vojsko všele s králem spěchalo, co mohlo, Dobyty u lehnice zasáhnout nestačilo. Vasa v narazil však u Klacka na další část mongolské armády a tu porazil. Tím zabránil v pádu mongolů do Čech a obrátil jejich ničivý prout k Jihu. Ten se protáhl Moravou a spojil se s Bátuovými hordami v Uhersku. O Tatarech na Moravě, byť my již víme, že se jednalo o Mongoli, Budu povídat samostatně, takže o vpádu Mongolů na Morovu se nyní zmíněvat nebudu. Po bitvě u Lehnice zůstaly velmi rozsáhlé územní oblasti v jižním Polsku, mnoho let naprosto spuštočené a vylidněné. Sídla byla vypálena, obyvatelstvo povražděno a ti, kdož před řádícími mongolskými hordami neuprchli, byli pobyti. V podstatě se touto bitvou rozpadla monarchie Slezských jindřichů, a ve Slesku vznikla celá řada malých a drobných knížectví, které mezi sebou, tedy spíše jejich vládci, malá knížátka, neustále soupeřila a bojovala o moc a území. I toto byl důsledek tragické porážky u Lehnice. A jelikož se v celé střední Evropě po opuštěný Mongoli rozproudil silný ekonomický rozvoj, a to se samozřejmě týkalo i zmiňovaného Jižního Polska, Stále více se toto území orientovalo na politicky i vojensky silný a stabilní český stát. Faktem také ale je, že polské země nebyly Tatary, tedy Mongoly, tak porobeny jako například ruská knížectví, takže se rychleji zpamatovávaly. Ničivý tatarský vpád však zažili do konce 13. století ještě dvakrát. Poprvé od toho mnou popisovaného v roce 1259 a ještě v roce 1287. A nyní se podívám na vpád Tatarů na Moravu. Ještě dříve, než se pustím do líčení vpádu Mongolů na Moravu, musím vysvětlit, proč a z jakého důvodu se tehdy v Evropě hovořilo o vpádu Tatarů. Musíme si uvědomit, že stotožňovat Tatary a s Mongolí je chybou. Jednalo se o dvě etnicky zcela odlišné skupiny, to už jsem říkal. Možná si říkáte, tak proč tedy všichni kronikáři a letopisci psali o vpádu Tatarů? Ono to bylo opodstatněné. Musíme si uvědomit, že Mongolové zcela odvládli různé tatarské kmeny, <kly> což byly turkické kmeny. A to tak, že ti se s expanzí a ničivou politikou Mongolů postupem let zcela stotožnili. A tvořili nejpočetnější část mongolského vojska. Velení měli vždy ve své moci mongolové, stejně jako elitní a těžce vyzbrojené oddíly svého vojska. Tataři pak tvořili pěší oddíly a oddíly lehké jízdy a především téměř stoprocentně naplnili oddíly lukostřelců. A jelikož název kmene Tataři byli velmi často nazýváni, Tartary. Bylo toto oslovení a název vojsk při evropském vpádu velice populární i proto, že je souzvučné s řeckým slova, slovem Tartaros, což v překladu znamenalo peklo. A proto se o vpádu Mongolů hovořilo jako o vpádu Tatarů a nebo i Tartarů. A mělo to i další důvod. Peklo bylo tehdy církví vyobrazováno jako souhrn všech až nelidských mučení a trápení, aby přinutila církev věřící k naprosté poslušnosti ze strachu, aby se do tohoto strašlivého pekla po smrti navždy nedostali. A Tataři a vůbec všichni azijští nájezdníci do Evropy se vyznačovali nejen pro Evropa, Evropa na nezvyklým až strašidelným zjevem, ale i jejich nelidským, krutým a zabijáckým způsobem dancování evropských zemí. Proto byli mongolové pokládáni za pekelníky. Nakonec o tom svědčí i dobová kronika Matouše Pařížské. To byl anglický benediktinský mnich, kronikář, iluminátor, kartograf, který cestoval po Evropě a zaznamenával vše, co viděl a zažil, včetně spádu Aziatů. Jen pro zajímavost, Matouš Pařížský žil v letech 1200 až 1259. Ale zpět ke vpádu Tatarů na Moravu. Jakmile český král Václav I. ukladska Tatary porazil, jejich voje se obrátili na Moravu. Zcela spustošili Opavsko a přes Jablunkovský průsmyk se hnali do Uher k hlavnímu proudu. A opět se dopustím chyby a zmíním se o něčem, co se odehrálo ještě později, než se vrátím na Moravu. Po porážce Uherska a předtím Polska se mongolové roku 1242 dostali přes zamrzlý Dunaj až do současného Chorvatska kde byli konečně poraženi v bitvě na Grobnickém poli. Poté se mongolové stáhli až za Dunaj, kde se dozvěděli, že zemřel jejich veliký chán Egedei a chystá se volba nového chána. Princ Bátů proto sebral celou svou armádu a spěchal domů do centra mongolské říše, aby se o funkci velkého chána ucházel sám. To proto vysvětluji, abych řekl, proč sever Tataři nebo Mongolové z Evropy stáli a nyní zpět na Oravu. <kly> podle Dalimina, Dalimila, víme, že svou koniku psal ve 13. století, přesněji v roce 1310, došlo k obléhání Olomouce Tatary. Ta byla v té době velice dobře opevněna. A podle Dalimila byli Tataři poraženi. Později, v polovině 14. století, pak zprávu o obléhání Olomouce Tatary uvádí i Přibík půlkava z Radenína, O něm známe jenom rok úmrtí a ten je 1380. A právě on, tedy Přibík Půlkava z Radenina, se poprvé zmínil, na rozdíl od staršího Dalimina, o jménu pána ze Šternberka. Ovšem přibýk toto jméno vztahuje k jinému roku než Dalimil, tudíž se zřejmě jednalo o dvě rozdílné události. To ale vůbec nevadilo <kly> Václavu Hájkovi z Libočan, o němž víme, že si až příliš vymýšlel. A právě on vytvořil postavu Jaroslava ze Štenberka, kterého vylíčil ve své kronice České z roku 1541 jako udatného rytíře, jenž na hravu porazil Tatary u Olomouce. Tohoto líčení Václava Hájka z Libočan se ujeli i falzifikátoři rukopisu Královod, Králové Dvorského, ale i český historik Antonín Boček, který žil ovšem až v letech 1802 až 1847. A přitom postava Jaroslava ze Šternberka byla pouze výmyslem. Fiktivní postavou rulu Šternberků, ale i moravské historie. Podívejme se nyní, jak se falšuje historie. Zaposlouchejte se v krátké ukázce do kroniky Přibíka Půlka Vyzerdenina, který píše, cituji. Tataři vnikli na Moravu, spustošili její část. U Olomouce pobyli veliké množství lidí a konečně, když přišli tamtéž před město Olomouc, nějaký urozený muž ze Šternberka, tehdy hejtman téhož města, z města vyšel, podobně na ně statečně zaútočil a zabil jejich náčelníka, smrtelně ho zranil. Tataři zarmoucení jeho smrtí a velice ohromení utekli zpět do Uher. Řečený pán ze Štenberka tehdy za tento statečný a skvělý čin dostal darováním českého krále nějaké statky u Olomouce, na nichž na památku postavil nový hrad Štenberg. Tolik přibýk Půlkava. Jeho zpráva je celkem věrohodná, jenom se zmínil v čase. V roce 1250 skutečně vtrhla na Moravu vojska, ale byla to vojska uherského krále Béli IV., jehož podstatnou část tvořili kumáni, kteří svou divokou vizáží a oblékáním na mongolský způsob velmi připomínali Tatary, kteří se Moravou ovšem přehnali již v roce 1241. A Pulkava se zmílil i v tom, že tyto divoké kumány zaměnil za stejně divoké a podobné Tatary. A když už jsem se o této události zmínil, povím pán informací právě o bitvě v roce 1253. V tom roce skutečně Béla IV. Olomouc oblehl, přičemž hlavní slovo při obléhání měli přitom jeho kumáň. Uherský král Béla IV. měl velmocenské ambice a k ním potřeboval dobít co největší území. V době, kdy pustošili Evropu mongolské hordy, té době se uváděli jako Tataři, vpadl roku 1252 do držav Přemysla Otakara II. na Moravu. A pustošili podobným způsobem, jako to dělali mongolové, a není se co divit, vždyť jeho vojsku tvořili, jak už jsem říkal, velmi významnou část stejně divocí a zjiští Spojenci uherského krále se stali i bavorští Wittelsbachové, kteří s velkými obavami sledovali vzestup, moc a sílu krále železného a zlatého, jak se přezdívalo přemyslu o Takarovi II. Ten byl až do roku 1252 pouhým knížetem, ale o rok později se již mohl pišnit titulem krále a to dokonce dědičný. Byl to veliký úspěch jeho diplomacie ve Vatikán. Český král si nemohl nechat líbit pustošení svého území. Vytahl s armádou na Moravu a v několika bitvách se s Berou čtvrtým utkal s různými výsledky. Pálka byla natolik pro oba panovníky však vyčerpávající, že s vděčností přijali papežův návrh, aby si bábemberské dědictví, o které obyma šlo až v první řade, mezi sebou rozdělili. Byla čtvrtý v podstatě musel souhlasit, jeho armáda byla slabší, a tak se zřekl Rakous a ponechal si jen čtyřsko. Tento smír nastal v roce 1254. A když se mu již odbočil do českých zemí, chvíli zde v povídání zůstanu. Neboť jsem se přiblížil k veliké a úspěšné bitvě k krále Přemysla Otakara II., která se uskutečnila v roce 1260 na břehu řeky Moravy u Kresenbrun. A my se na tuto bitvu společně podívejme. Bitva se konala 12. července roku 1260 u dnešní obce Groisenbrun v Dolním Rakousku, jen 15 kilometrů od Bratislavy. Přesně v místě tehdejší bitvy dnes leží město Marchek, ale tehdy tam byla pouze pláň. V bitvě, a říci, že v rozhodující bitvě, se tehdy střetl český král přemysl Otakar II. s uherským králou Bélou IV. Který všechny předešlé mírové smlouvy klidně porušil. Jednalo se, jak už jsem říkal, o dlouhodobý spor obou panovníků o nadvládu ve Štýr. Dnes je to druhá největší spolková země Rakouska. Abychom lépe porozuměli situaci, která vyústila ve velikou bitvu, musím se nejdříve zmínit o příbuzenských a politických vztazích. Po smrti posledního rakouského a štyrského vévody z rodu, rodu Bávenberků, byl to Friedrich II., v roce 1246, vzniká ohledně nástupnictví velmi složitá situace. Podle starodávného práva nazývaného Privilegium Minus z 19. září roku 1156, který vydal císař Friedrich Barbarossa, potvrzovalo toto nástupnické právo i ženám z rodu Bávenberků, tudíž právo na toto území. A velmi důležité ustanovení v tomto právu bylo i to, že s rukou bábenberské dědičky mohl právo na toto území získat i její manžel či nápad. V roce 1251 si rakouská šlechta zvolila za vládce tehdy ještě českého prince Přemysla Otakara II., který svůj nárok na Rakousko i Štýrsko podpořil sňatkem s vlastní sestrou Friedricha II. Markétou Bábenberskou. Svatba se konala roku 1252 na hradě v Hainburgu. Je naprosto jasné, že se jednalo pouze o politický snětek s cílem získat zmiňované země. Přeneslo přemyslovi bylo tehdy 19 let a Markétě už 47 let. Ostatně manželství bylo později papežem rozvedeno kvůli jeho nenaplnění dětmi. Markéta již v tom svém věku děti mít nemohla, ale za to přemysla skutečně velice milovala. Ale to jenom na okraji. O zmiňované země však měl zájem i uherský Bela IV., který v témže roce, tedy v roce 1252, oženil svého synovce Romana Halíčského s markétinou Neteří Gertrudou, což byla vdova po bratru Přemysla Otakara II. Vladislavovi, na kterou se rovněž vztahovalo právo privilegium mínu. A již jsem říkal, že Béla IV. si nebral na nikoho a na nic ohledy a prosazoval své ambice i silou. Proto oni vpáli na Moravu, ale i do Rakous, aby plenil majetek přemysla Otakara. Ten však musel na křížovou výpravu, jak mu to nařídil papež, a nutno dodat, že, nutno dodat, že úspěšnou. Ta vedla do Pobaltí v letech 1254 až 1255. Podrobně o této křížové výpravě krále přemysla Otakara II., hovořím v cyklu křížové výpravy a najdete tento cyklus v archivu rádia. Jenom tak na okraj právě při této výpravě založil přemysl o taká druhý své město Královec. Dnes se to jmenuje Kaliningrad. Poté, bylo to v srpnu roku 1257, podnikl český král vojenskou výpravu s cílem dobít Bavorsko, ale neuspěl. Prohrál bitvu s Jindřichem Bavorským, což byl zeď, a také tím pádem spojenec právě béli Čtvrté. Přemysl musel pak uzavřít potupný mír. Jenže hned potom Béla Čtvrtý vpadl do Korutan, které už ale byly ve spojenství a ve vlastnictví Českého krále. Otakar splnil svou povinnost a zamezil Bélovi v pustošení země, jako žádali místní šlechtici. Zároveň přijal pod svou ukranu i čtyřská knížata která se bouřila proti uherské nadvládě a zneužívání moci Bělovým synem Štěpánem V. Uherským. Proto přemysl počátkem roku 1260 vtrhl s vojskem do země a Štěpána tvrdě porazil a vyhnal ze Štyrka, ze pryč. A tím se opět celé bábenberské dědictví vrátilo do rukou přemysla Otakala II. kam patřilo. A to Béla IV. nemohl, ale ani nechtěl připustit. Bylo jasné, že musí dojít ke střed. Oba panovníci rychle svolali vojska, a tak se stalo, že obě ohromné armády, navzdory nevhodnému ročnímu období, se vydali na pochod proti sobě. Počasí bylo v zimě hodně nepříznivé, a tak se oba vladaři dohodli, že boj, bitvu, odloží na příhodnější dobu. Příměří tak vydrželo do 24. června roku 1260 a oběma vládcům tak poskytlo čas na důkladnější přípravu ale i na získání spojenců. Českému králi slíbila pomoc Štyrská, Korutanská, Sleská a Brandenburská knížata, zatímco uherský král Bela IV. se spolehal na tradiční spojence, tedy polského knížete Boleslava V. a kijevského knížete Alexandra Něvského. Koncem června roku 1260 dorazila česká vojska k řece Moravě v oblasti rakouské obce Kresenbrunn což byla v době konání bitvy nejbližší trvalé osídlená obec k místu konání bitvy. Tato obec ležela za kopcem na pravém břehu Moravy. Všichni spojenci obou stran se dostavili včas. Jenom moravský zbor, vedený Olomouckým biskupem Brunem ze Schoenburku, spěchající tam za přemyslem takadem druhým, se poněkud opozdil a málem padl celý oddíl do pasti, kterou mu přichystal uherský následník trůnu, již předtím poražený Štěpán V., který měl opravdu důvod přemyslet o Takara nenávidět. Naštěstí se celému oddílu podařilo pasti uniknout, ale spíše jen neuvěřitelné náhodě, nežli zásluhou vojenské a strategické dovednosti bojovného biskupa. Obě vojska se poté soustředila na protilehlých, protilehlých březích Moravy a vyčkávala, kromě pokřikování urážek z obou stran, a občasného vypouštění naprosto neškodného šípu, protože vojska stála tak daleko od břehu, že záhnost na sebe v podstatě nedostřelila, se nic nedělo. Oba králové totiž až moc dobře věděli, že kdo se první vydá přebrodit řeku, která v těch místech nebyla hluboká, poskytne protivníkovi nesmírnou výhodu, která by mohla bitvu rozhodnout. Po celý týden, kdy obě vojska zužovala veliká vedra, Ležela vojska proti sobě a nedělo se vůbec nic. A pak už to přemysl nevydržel. A poslal Bélový posla s návrhem, že dne 12. července ustoupí i s vojskem od řeky a do poledne následujícího dne, tedy 13. července roku 1260, bude dodržovat příměří, aby se mohl Béla s vojskem bez rizika přebrodit přes řeku. Vyslanec též uherského krále informoval, že až po přebronění a seřazení uherské armády bitva začne jako rytířský souboj, ve kterém mají obě strany naprosto rovné šance. Béla čtyřtý nabídku soupeře přijal a souhlasil s tím, že řeku překročí jako první on. Tak on přemysl nemusel nic přebrodit, stál na druhé straně řeky. Takže Béla, pokud nechtěl před evropským rytířstvem vypadat jako sketa nemohl udělat nic jiného. Ještě než se dostanu k vlastní bitvě, musím se zmínit právě o chování skety, které mělo rozhodnout výsledek bitvy. Existují dvě verze, jak jinak, že? Každá z válčících stran musela přijít s tou verzí vlastní. Podívejme se nejdříve na verzi první. Zde je zdrojem, a to zásadním, dopis přemysla Otakara II. papeži Aleksandrovi IV. Tento dopis, lépe řečeno jeho doslovní přepis, se zachoval ve spisu Kronika Boemorum, sepsaný známým příbíkem půlkavou zelenina. Český král Babiži psal, že se jeho vojsko utávořilo asi dvě měle od hradu a města Heinburg, které leželo nad Dunajem, tedy přibližně 15 kilometrů daleko. Následujícího dne, psal Přemysl Otakar druhý poslal v době trvajícího příměří část svého vojska schánět do okolí provián. Zbytek českého vojska nevyvíjel žádnou bojovou aktivitu, vždy trvalo dohodnuté příměří. Ještě dříve než uherské vojsko však dokončilo brodění přes řeku Moravu, došlo k nečekané události. Uhři, konkrétně jejich kumánská lehká jízda, která řeku přebrodila jako první, a která byla známá svou pramalou ukázněností a smyslem pro uspořádaný rytířský boj, napadla nepřipravené Otakarovo ležení z boku. A tím začal boj, do kterého se zapojili i uherští vojáci pod vedením Štěpána V., kteří se již také přebrodili přes V tuto chvíli zachránil Otakarovo vojsko zachránili Otakarovo vojsko čestní železní páni, tedy těžko odění rytíři pod velením purkravýho Jaroše Spoděhus, kteří se vrhli na nepřítele čelným útokem a podařilo se jim kumánské lehké jezdectvo odrazit. V době tohoto střetu se rychle a ve chvatu mobilizovali i další české oddíly, kterými Otakar zahnal nepřátelské vojsko zpět přes řeku Moravu. Potom se vrhli na uherské ležení a jeho rytířům se podařilo jej dobít a zahnat nepřítele na útěk a uherské ležení vyplenit, což tehdy bylo uznávaným válečným zvykem. Uherské oddíly se nedokázali ubránit a zmateně a neuspořádaně prchali a byli otakarovým vojskem pronásledovány až k hradbám Bratislavy. Tu poté nedobýval, když se tam schovali vojáci Béli a nedobývali proto, že ho žádali tamní konšelé, aby nevyplňoval město. No a později Bratislavě uzavřel s poraženým Bělou čtvrtým mír. Tolik verze česká, podle příbývka Půlkavy. A teď se podíváme společně na druhou verzi, která vychází ze zdroje Budinské kroniky. Ta byla ovšem napsána až v letech 1308 až 1342, zatímco přibík Pulkava čerpal z autentického dopisu, který, jak uváděl, měl možnost vidět, číst a doslova jej do své kroniky přepsal. Budinská, tedy uherská kronika, uvádí, že přemysl prý údajně porušil příměři a zaútočil na vrodící se uherskou armádu, kterou tím pádem snadno porazil. Dále se v této kronice uvádí pro Čechy urážlivě, že o věrolomnosti českého krále svědčí i to, že se po této bitvě přemysl Otakar II. dostal údajně do společenské mezinárodní izolace. Jenomže toto tvrzení je živé, což dokazuje mnoho dochovaných písemných diplomatických zápisů o mezinárodní politice Českého království v této době. A dále Uherská kronika uvádí, že v konečném znění následné mírové smlouvy byla klauzule o kladbě právě jen a pouze na hlavu přemysla Otakara II. nedodrží-li onu smlouvu. Tyto spekulace jsou ovšem z mnoha pozdější doby a neodpovídají historické skutečnosti, a navíc tato mírová smlouva byla podmíněná tehdejší politickou situací. Musíme si uvědomit, že přemysl Otakar II. byl od mládí vychováván v bázni před trestem exkomunikace a uvedený text v mírové smlouvě vyzývá spíše jako pečeť na jeho rozhodnutí neporušit uzavřenou mírovou smlouvu. Alespoň tak to tvrdí současní badatelé po důkladném studiu této zachovalé smlouvy. By to tudíž ani nebyla tou pravou bitvou v tehdy chápaném slova smyslu. Do boje se zapojovaly české odděly postupně, to podle toho, jak rychle se vojáci stačili navlékat do výstroje. Nicméně porážka, kterou uherský král utrpěl, byla zdracující. A někteří současní kronikáři ji viděli jako zázrak pro české vojsko. A hodnocení se nesla přesně v duchu středověku. Tak například lambašský analista, dnes bychom řekli investigacivec, tuto porážku uherského vojska zdůrazňoval zázrakem z hůry protože Otakarovo vojsko bojovalo pod praporem víry a křesťanství. Podle jiných měli na straně Čechů do bitvy zasahovat zemští čeští svědci, vedení svatým Václavem, podle jiných to byl zase svatý Vojtěch, či dokonce svatý Proko. A dokonce některé ze současných tehdejších kronik uvádějí, že Purkrabí Jaroš přísežně prohlásil, že jeho vojsko, v jehož středu byl nesen praporec svatého Václava mučedníka, neutrpělo v boji žádné ztráty na koních ani na lidech. Nýbrž kamkoliv se vojsko obrátilo, nepřátelé se odvraceli od jejich tváří na útěk. A prý se také železný hrod kopí, na němž visel praporec českého světce, třpitil jako přejasný paprsek sluneční. Obyty hovořili kroniky opět s nadsázkou, což bylo obvyklé, a to nejen ve středověku, jak již z předešlých částí víme. Některé kroniky píší, že přemyslovo vojsko čítalo na 100 tisíc lidí a Bélovo na 140 tisíc vojáků. Ve skutečnosti byly počty mnohem nižší, ale i tak se muselo jednat o jednu z největších bitev v sredobě. Uherská strana ztratila 18 tisíc mužů a dalších 14 tisíc se jich utopilo při zmateném a překotném útěku v řece Moravě. České ztráty byly zcela jistě podstatně menší ale nikdy se neuváděli. Za to se o této bitvě po celé tehdejší Evropě hovořilo a psalo jako o největší bitvě v čele se skvělým bojovným králem. A následek této bitvy? Král Český a vevoda Rakouský, přemysl Otakar II., touto bitvou opět získal Štýrsko, tedy jen to, co získal už před lety sňatkem s Markétou Bábemberskou, a co mu Béla čtvrtý roku 1254 sebral, lepe řečeno ukradl. Tak, jak se zachoval přemysl Otakar druhý po této bitvě, nejen k poraženému soupeři, ale i následně ke štýrským knížatům, tedy velice šlechetně, aniž by se mstil těm, kdo ho zradili, vypovídá o tom, jakým byl rytířským králem. Mír, podepsaný v Bratislavě, byl podpořen dohodou, že si český král vezme za manželku dceru Bělý čtvrtého Markétu. Jenomže ta a rezultně odmítla, chtěla někoho jiného. Takže nakonec, aby si oba králové pro své země vzájemně zabezpečili mír bez napadání, oženil se přemysl Otakar nakonec s vnučkou Bělý čtvrtého Kunhutou. A bylo to, jak historie ukázala, manželství velice šťastné. Touto bitvou si také oddechla i Morava, kde nastal konečně klid od neustálých nájezdů kumánských hord, které tam Béla posílal, aby drancovali a zabíjeli. O významu krále přemysla Otakara druhého svědčí i fakt, že po této bitvě jej zařadil světoznámý básník, politika, vyslanec Dante Alighieri do své božské komedie a přiskl mu titul, který tomuto českému králi náleží do dnes a je ho hojně používaný. Tedy, psal, je to nejvítěznější král a hlavně je to křemrz Otakar II. Je král železný a zlatý. Takže toto označení krále Přemysla Otakara II. nepochází z českých myslí, nýbrž od italského básníka, ale u nás je tento, toto přízvisko král železný a zlatý velice, ale velice známé a často používané. A málo kdo ví, že to není od českých příznivců, ale od italského slavného básníka Danteho Aligie. Tak, a nyní se vrátím k dokončení vpádu Mongolů do Evropy. Když jsem říkal, že v polovině roku 1242, Zemřel syn Džingischána Velký Chán Egedej a princ Bátu se i s celým vojskem vrátil do své země, konkrétně do jejího hlavního města Karakorumu, aby se utkal s ostatními o vládu a titul Velkého Chána. A tímto rokem, tedy rokem 1242, skončil masivní vpád Mongolů. Jak se jim zde jí říkalo, Tatarů do Evropy. Co tento vpád těchto krutých, nelítostných a vraždících hord do Evropy přinesl? Nic. Zbyl po nich jen zmar, bída, neštěstí a vylidněná území. Ve střední a východní Evropě, dál na západ Evropy nestačily hordy proniknout, byly některé oblasti naprosto vylidněné. Kolik vesnic a měst bylo zcela vypáleno a zničeno? To se nikdy nespočítalo, nikdy se to nezjistilo. Mnohé z menších městeček a nespočet vsí se již nikdy neobnovili a postupem času zmizely dokonce i jejich ruiny. Navíc v každé době a v každé zemi se najdou skupiny lidí, které se velice rády k loupeživým a vraždícím armádám připojili. A ty, tyto skupiny, po odchodu mongolské armády v zemích zůstaly a pokračovali v a vraždění. Je proto naprosto logické, že všude tam, kudy táhli mongolové, zavládl hladomor. Ale nejen tam. Hladomor postihl velkou část Evropy. Prostě nebylo nikoho, kdo by mohl zasít a nebo znovu obnovit chod chov doby. Podle zpráv, popisovaných v tehdejších dobových kronikách, zahynulo hlady v Evropě stejně a možná více lidí, než při samotných nájezdech Tataru. Obnova krajiny a návrat života alespoň do některých oblastí postižených pánem Mongolů pak trval celou řadu let. Ale strach z opětovného nájezdu těchto divokých hord však i nadále v lidech přetrvával. Lidé měli strach, že se Mongolové vrátí, a alespoň na území Uher a Polska, stejně jako na Moravě, byl oprávněný. Neboť v průběhu 13. století, se mongolské nájezdy ještě několikrát opakovaly. I když se již panovníci poučili a armády evropské si s nimi dokázali poradit. V důsledku mongolského vpádu došlo nejen v uherském, ale i polském a částečně i v českém státě k zesílení germanizace, bohužel. Neboť především uherští panovníci podporovali opuštěné a spust, spustlé země osídlením novými. A ti přichází ze z německy mluvících zemí. A ještě hůře dopadla některá ruská knížectví. Ta zůstala v podruší Mongolů, ale i Bátuovi Zlaté hordy a nástupnických tatarských kanátů až hluboko do 15. století. A například kijevského knížectví se potom zmocnila Litva, která panující Zlatou hordu porazila v bitvě u Modrých vod roku 1362. Tak tolika si o mongolském vpádu do Evropy. Jelikož se tento cyklus zabývá největšími bitvami historie, musí se opět a podrobně zabývat největší bitvou z středověku, a to bitvou u Grunwaldu. Sice jsem o této bitvě již hovořil v cyklu o rytířských řádech, ale domnívám se, že bych o ní měl hovořit i v tomto cyklu. Jde totiž skutečně o největší a nejvýznamnější bitvu z středověku, která změnila chod celé střední a východní poloviny Evropy až do současné doby. Takový měla význam. Tato bitva prakticky zamezila absolutní vliv řádu německých řídířů a řádu Johanitu ve střední a východní Evropě. Je zajímavostí, že každý účastněný národ touto, tuto, tuto bitvu pojmenovává podle svého. Tak například vojsko řádu německých rytířů se šikovalo u vesničky Grunwald. Proto polská, ale i česká a slovanská historie v podstatě tuto bitvu nazývá právě bitvou u Grunwaldu. Na druhou stranu polsko-litevská armáda se šikovala u vesnice Tannenbergu, přičemž němeští historici tuto bitvu nazývají právě podle této vsi, že to byla bitva u Tannenbergu. No a aby to bylo ještě složitější, nedaleko se nacházelo litevské mé město Žalgeris. Kde se šikovaly litevské voje. A proto litevci tuto velmi důležitou bitvu nazývají bitvou u Žalgerisu. Naše dějiny ji však znají jako bitvu u Grunwaldu. A proto ji tak budu nazývat já. Byla to skutečně bitva důležitá pro další vývoj Evropy, o čem svědčí zúčastněné státy a jejich příslušníci. Většinou se o nich moc nehovoří, o těch příslušnících dalších států. A tak udělám výjimku. A povíme si ještě před vlastním líčením bitvy a i to, co toho, co přijí předcházelo, tak si řekneme o tom, kdo všechno se na ní podílel. Nejprve se podíváme na účast koruny Polského království a její spojence, ale také vazaly. Do této bitvy se zapojili vojáci mazovsko plockého knížectví, podléhajícího polskému králi. Dále pak mazovsko-čerské knížectví, o kterém platilo to též a pak i další podřízené knížectví Polsku, a to belžské knížectví a Pomořansko-Slubské knížectví. Dále pak patřili mezi polské spojence samostatné státy. Bylo to Moldavské knížectví, které bylo taktéž velmi zužováno nad vládou a to krutou řádu německých rytířů. A dále pak několik ruských zemí a knížectví, kde platilo toté. Hlavním spojencem Polska v této bitvě pak bylo litevské velkoknížectví, které si také pozvalo vojska svých vazalů. Byly to Smolenská země, Polocká země, ale i Kijev, Kremenec a mnoho dalších ruských leních územních svazků. Z toho přehledu je jasně vidět, jak bylo v této době rozstříštěná někdejší veliká a jednotná kijevská Rus, která se postupně dostala do područí nejen Polska, ale i v té době velikého a významného litevského velkopníž. A další zajímavostí je, že se této bitvy na straně Polska zúčastnili i oddíly a nebylo jich málo. Například mongolští a tatarští separatisté, kteří odmítali nadvládu mongolské Zlaté hordy. Do této bitvy se ale hlásili i další evropští žoldnéři, kteří se na straně polského krále bitvy zúčastnili pro slíbený nemalý žold. Byli, byli zde žoldnéři z Čech, Moravia z ale i z Valašska, a dokonce. Valašsko to je středověký název pro Itálii, prosím. A dokonce i ze Švýcarska. A této změti národů a států odpovídal i počet jejich velitelů. Samozřejmě vrchními veliteli byl král Vladislav II. Jagelo a velmi mocný litevský velkokníže Vytautas Veliký. Významným velitelem byl i Zikmund Koributovič, což byl v té době husický hejtman tedy pozdější husický hejtman, kníže litevství a český zemský správce a dokonce se o něm uvažovalo po vzniku husictví jako o králi českém, když zemřel Václav IV. Pro vysvětlení časové sousednosti byta o Grundalu se konala již v období husictví, tedy v roce 1410, to už hus kázal a byl velmi známý, ale ještě před vypuknutím huzických válek. Dále zde byli velitelé menších oddílů. Zemový čtvrtý, jeho syn Zemový pátý, dále pak Januš první starší, Lengvenis Algeridaitis, Bohuslav VIII Magnus, moldavský kníže Alexandr I. A dva podvelitele měli i sami mongolové a tataři. U mongolů to byl Džalál a Dín, a u Tatarů Najman Gibek. Českým žordnéřům pak byl známý a vynikající vojevůdce Jan Sokol z Lemberka, kterému byl podřízen i v této době ještě neznámý a nevýznamný mladý Jan Žižka. A dále pak další velitelé žoldnéřů z dnesního Česka. Byli to Zbyslávek, Jan Zičína, pak z polských žoldnéřů to byl Zindram z Maškovic, Zbigněv z Břežia, z Litvy Sigismund Kestutaitis, jeden z polských korových žolnéřů, kde ovšem byla většina Čechů, tak tam velel záviš černý, taky Čech. A z jiné polské korové žolnéřů byl velitelem Doběslav Solešnice. A nakonec je zde v tomto přehledu uváděn i náš Jan Žižka, který měl velet jednotce záloh. Jak je z tohoto přehledu jasné, byla polsko-litevská armáda opravdu mezinárodní. V řadách protivníků Poláků byla také celá řada mezinárodních jednotek. V první řadě se jednalo o skvělé rytíře řádu německých rytířů, ke kterým se připojila celá řada takzvaných hostujících rytířů, kteří byli zařazeni do jednotek, a byli to katoličtí rytíři téměř ze všech zemí západní Evropy. Dále byli v řadách německé armády příznivci s řádem ovládaného Livonska a vojáci z Pomořansko-Štětinského vévodství. Dále pak zde bylo účastno Olešnické knížectví, Varmíské knížecké, knížecí biskupství, Pomezánské biskupství, Chelmínské biskupství a Sambijské biskupství. Z posledně jmenovaných státečků jasně vidíme, o co v této době šlo katolické církvi o moc a peníze. A proto si zakládala biskupské státečky, ve kterých byly podmínky podaných mnohdy daleko horší, než i například v Polském králu. Poměrně významnou složkou armády německých rytířů bylo mnoho žornerských oddílů ze zejména ze zemí Svaté říše Římské. Ale i dalších západních zemí, které byly součásti Svaté říše Římské nebyly, například Francie a Španělska. Vrchním velitelem řádových vojsk byl velmistr řádu Ulrich von Jungingen. Ten v bitvě padl. Dále pak další z mistrů řádu Friedrich von Wallenrode. I on v bitvě padl. Potom jeden z nejlepších evropských rytířů, Kuno von Lichtenstein. Ten nepadl, ale z Babile utekl, když se vývoj bitvy obracel v neprospěch Němců. Byl zde i další z mistrů řádu Tomáš z Zme Méhajmu který velel jednotce pokladníka řádu. Dalším z řádových podvelitelů byl i Nikolaus von Renis, ale v německé armádě byli však i Poláci, kteří zradili svou zem. Ti byli soustředěni v Korouvi, které vedl Kazimír V. Štětinský, vládce polského knížectví, a který se odtrhl od polského království. Posledním podvelitelem byl Kristof von Gersdorf který soustředil žoudnéře z celé Evropy pod korouví svatého Jiří. Jak je vidět z přehledu velitelů, byla to skutečně bitva evropského významu. A ještě musím na závěr dnešního povídání o této největší a nejvýznamnější bitvě středověku říci, že bitva byla součástí polsko-teutonské války, která probíhala v letech 1409 až 1411 a prakticky se jednalo o vliv v celé střední a východní Evropě, tedy ve velmi důležité oblasti, která svým významem ovlivňovala i život států v Evropě západní. Ale o tom, jak to vypadalo před bitvou, o tom, jaký byl její průběh a jaké byly její následky a důsledky, tak o tom všem si podrobně povíme opět až za týden. A protože to byla opravdu největší bitva středověku, tak to označují všichni tehdejší, pozdější i současní historikové, tak se o této bitvě budu zmiňovat i velmi podrobně. To znamená, že celý příští, celá příští část bude věnována této bitvě a obávám se, že ani 50 minut na kterou mám vždycky připravený to povídání, nebude stačit. Ale je to velice zajímavé a já si myslím, že to bude zajímavé. Takže s tím se dneska loučím a přeji ze studia Beta dobrou noc.